Ty vole. Tyčky. Jo. Pojedete všichni uctít památku našeho spolužáka Bohdana Prasepsa. Tak já si skočím přečísnout. Zdenko, je to až za týden. Je mezi náma někdo, kdo má vůz a je ochotný nás tam dopravit? Já teda auto mám. Akorát s tou ochotou, to ještě nemám úplně vyjasněný. Já už nemám nachlástaný pomyšlení. Respekt, vole! To jsem nečekal. Nazdar, bando! Ani já. Co to máš na sobě? Soused je kouzelník, no. Hele, buď ráda. Opatroníš, bydlí námořní admirál. Co jako bude po smrti? Po smrti začne teprve ten pravý voser. Musíme se chovat a žít tak, aby jsme se po smrti měli líp. To mi chce říct, že jsme pili vodu s práškama na spaní? My ne, Zdeň. Po smrti budu mrtvý, k čemu mi to bude? Co vy dva, diskoptáci, dáte si? Já bych si od vás, pane Pudile, nic pití brát neměl. Víte, jak to dopadá? Když tam umřel pes, vypadal stejně. Vám umřel pejsek. Co je na drogách smutnýho? Teťáci jsou smutní, když ty drogy nemají, vole. Jsem nevěděl, vole. Tak teď už to víš, vole. Bez manažera si dnes úplně v prdeli. Bez manažera si ani nevrzněš. Slyšíš to, mamko? Nemám manažera, tím to je, tak mi to nevyčítej. 25 let, to je úžasný. Jaký to je? Hezký. Napiš si na svůj Twitter, že už se nenarodí další Jirka Šlitr. Musíš doma erotický prádlo. Azotov. Litinov.